No, takže já vás vítám u další recenze na mod a teďko bude vlastně o mod, který se jmenuje Beer mod, vlastně jde tady vlastně o to o pivo a najdeme, a našli jsme semínka, hnedko vlastně použijeme tenhle ten hrabáč, ten se vycraftí jednoduše. Čekej, já si vemu, nebo jenom vyvnu si sticky. Tak, nějak, myslím, že stone. Nevím, jestli to dobře pamatuju. Takhle je dát, takhle sem. A dáte 3 stěky úplně do toho a jo. A ještě dáte také 2 stony, jako by na ten prostředek. A vytvoříte si scraper, mojce, jako jo, jako krabinu. A vylezou vám z toho pivní semínka, který můžete zasadit. A ono to urychlit nejde. A vyroste vám z toho malt, neboli nějaké ty kytičky na pivo. Takhle tyhle ty květiny. No a jak se vycraftit pivko? No čekat asi, než tady vyroste, nebudem, že jo? No a jak se vycraftit pivko? Takže budeme potřebovat samozřejmě tyhle ty malty a budeme potřebovat kýbl s vodou. Dle. A kýbl máme na prostřed a okolo toho takhle dáme ty ječmeny, nebo co to je, a máme bucket of beer. No, tak. A teďko myslím, že teďko udělám dobře, nebo nevím, jestli udělám dobře. Máme potřeba sklo a tak dáme kýbl a okolo toho, jo, a okolo toho dáme na sklo okolo toho kýbla a vytvoří se nám beer. Takže máme pivko. A když vlastně kliknete pravým tlačítkem, tak se napijete a vám to bude vyhazovat prázdné sklenice. No. A já jsem teďko, dá se říct, v koncích, takže se podívám, co vycraftit dál. Takže střih. No, takže jsem tady a úplně výpadek, takže si vycraftíme pípu. To, beer temp. A na to budeme potřebovat. Takhle ještě jeden kýbl s tím, s tím, s pivem. Takže tak. Tak. Tak, jsem úplně zhulený, já vím. Tak, tak. Sem, takhle si dáme le, takhle potom si dáme tohle to. A teď nevím, co okolo toho. Čekajte, já se podívám. Jo. A okolo toho dát ingoty. Takže jak máme ingot a takhle okolo toho dát goty a vytvoří se nám pivní pípa. Tu si dáme třeba tak sem. A budeme potřebovat ještě. Takže si uděláme sud na pivo. Takže takhle si, pardon, takže si takhle budeme zase udělat tohleto, zase takhle dokola. Zase tohleto. Sakra. No a teď nevím, jestli to dám dobře. Něco by z toho ale podle mě vzejít mělo. Tak, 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 tak. Ne, tak dolů vlastně tam mělo patřit. Jo, počkat, dám chybu. Takže pardon, že se jako givnu. Kýbla s pivem. Dva. A vytvoří se nám barel s pivem. Když takhle přijdeme k té pípě, hodíme tam barel, tak dáme sklenice a už se nám dělá točený pivo. No a v dalším díle bychom mohli, možná, a já na to prdím, jsem myslel, že bychom mohli udělat něco jiného. A jak vidíte, už máme natočený pivo. Takže se napijeme, zrovna to spálíme, ať nemáme žádný odpad. Tak. Počkáme si, jestli nám to je pěkný. Nesem pivo, páme se, jak k nám vyrostly tam ty sazeníčky.
No a já si myslím, že jsem teď k tomu módu zase něco řekl, něco aspoň trochu užitečného, že vám to pomohlo. No a tímto by jsem se rozloučil, asi jdeme se u dalšího módu a tím bude, no, tím bude nevím co, něco vymyslím, možná nějaký zbraně nebo auta, nevím. Pojďte se sejdeme u dalšího dílu, takže tímto zdar.